festival Smetanova Litomyšl právě dnes začíná. Začíná jeho 58. ročník a my jsme velmi rádi, že můžeme pokračovat v tradici, která byla zahájena již před dvěma generacemi. Vážíme si toho, že na tuto tradici můžeme navazovat. Jednak proto, že jsme hrdí Litomyšlané, jednak proto, že je to tradice úžasná a vzpomínat velkého litomyšlského rodáka Bedřicha Smetanu a slavit jeho odkaz se nám samozřejmě moc líbí. V roce 1946, tedy právě před 70 lety, sem přijela Česká filharmonie s dirigentem Rafaelem Kubelíkem krátce po prvním ročníku Pražského jara a v Litomyšli se konaly takzvané hudební slavnosti Smetanova Litomyšl Římská 1. My se k této historické události letos vracíme dramaturgicky, nicméně opravdový první ročník operního festivalu Smetanova Litomyšl byl konán až v roce 1949 a zásluhy si tak připsal až Zdeněk Nejedlý. V té první etapě Smetanovy Litomyšle se hrál v podstatě jen Bedřich Smetana a jen jeho operní díla. Ono to také bylo snazší, protože takřka všechny naše operní domy měly většinu Smetanova díla na repertoáru. Dokonce byly úvahy, že to bude festival, na němž bude vystupovat pouze Národní divadlo Praha. Ale to se pak v průběhu 50. a 60. let změnilo. Od 66. do 73. roku festival nebyl pořádán vůbec a byl obnoven až v roce 1974 k roku české hudby, kdy si všichni připomínali 150. výročí narození Bedřicha Smetany. Tehdy jsem na něm poprvé byl i já. A od roku 1976 se koná již festival úplně pravidelně. Festival začíná tradičně hudbou Bedřicha Smetany. Letos je to skerco z triumfální symfonie E-dur. A právě toto skerco bylo i na programu před 70 lety na prvním koncertu České filharmonie. Kromě toho si letos připomínáme ovšem také výročí Wolfganga Amadea Mozarta a na programu jsou jeho skladby, které jsou spojeny s naší zemí, s Prahou, například Bella mia fiamma addio, krásná árie, kterou přednese paní Marie Fajtová, potom Pražská symfonie a po přestávce na festivalu zazní prvně Beethovenův trojkoncert pro housle, violončelo, klavíra, orchestr v podání Dvořákova tria, PKF Praha Philharmonia a pana dirigenta Petra Altrichtera. Letošní ročník se odehraje během 25 dní, na pořadu máme celkem 35 představení a koncertů. Hlavní samozřejmě náplní jsou opery, letos se jich sešlo nebývalých hned 8 titulů, to skutečně si já nepamatuji. A je pozoruhodné a jistě správné, že mezi těmi tituly nechybí česká operní klasika, ať už mám na mysli díla Smetanova, Branibory v Čechách, Hubičku a nebo Dvořáka, Čerta a Káču. Jsou zde italské tituly,
Belcantovou, zastupuje Norma Vincenza Belliniho, velkou francouzskou operu zase Charles Gounod, Romeo a Julie, ale máme také titul, který se od roku 1735, alespoň o tom nemáme zprávy, vůbec nehrál, a to je Míčova operóza, kterou uvedeme v rokokovém zámečku Nové Hrady. A kromě přímo operních představeních máme i koncerty, které z opery vycházejí, například gala koncert Céline Bern a Gastona Rivera přinese ukázky z dalších asi 8 nebo 9 titulů, tak to bych mohl pokračovat. Již jsem zmiňoval výročí Wolfganga Amadea Mozarta, ale kromě toho balety, divadelní představení, symfonie, nemohu nezmínit provedení Mahlerovy 8. symfonie Tisíců v neděli 19. června, komorní pořady i hudba duchovní. Hrajeme na několika místech. Centrem samozřejmě festivalového dění je ovšem zámecký areál zapsaný na seznam UNESCO. A my jsme velice rádi, že letos tady nikde v úvozovkách nestraší žádná lešení a že lidé přijdou do obnoveného areálu. Dneska už lidé nepřijíždějí do Litomyšle pouze a jen na hudební festival. Mají mnoho příležitostí vidět v Litomyšli i další věci, kromě staré i moderní architektury, to je především umění výtvarné, protože letos je už 12. ročník Smetanovy výtvarné Litomyšle, která přináší pro mě úplně neskutečných 25 různých výstav, instalací. Myslím si, že to není ani stihnutelné snad za jeden víkend jít k nám na operu, koncert a ještě vidět ty hlavní výstavy. Ale je to důležité, my si velmi přejeme, aby lidé nepřijížděli do Litomyšle jenom na jeden večer, na jednu operu, ale aby se tady zdrželi, porozhlédli, a aby si, pokud možno, Litomyšl i trochu zamilovali. Já bych moc rád všechny do Litomyšle pozval. Pravda, na některé pořady již nabídnout vstupenky nemůžeme, protože byly poměrně záhy vyprodány. Ale kdo by chtěl navštívit třeba koncert Kabaret Epoch s Dagmar Peckovou v úterý 14. června, ve středu 15. června takový interaktivní pořad Ujíždím na Smetance, nebo třeba již zmiňovanou operu Romeo a Julie, mnohé další, stačí se podívat na naše stránky www.smetanovalitomysl.cz. Tam jsou i přehledy o tom, jaké vstupenky ještě máme k dispozici. A jak jsem říkal, jsou zde i výstavy a zatím, já to zaklepu, máme poměrně nadějnou předpověď počasí. Snad se naplní. Všechny zvu do Litomyšle.